Ahoj, jsem Zdeněk Zeřina. Momentálně studuju na hotelové škole v Poděbradech a občas brigádničím v Kutné Hoře po restauracích. Už jsem brigádničil v několika restauracích a jezdím do Prahy na praxi a do různých hotelů. Mezi moje zájmy patří, no, se rád čtu, miluju Star Wars. Rád hraju, to mě strašně baví a samozřejmě nějaký ty hry a počítač a takový ty srajdy. Proč jsi se rozhodl spolupracovat na Rikvelu? No tak na Rikvelu jsem se rozhodl spolupracovat už kvůli tomu, že jsem pracoval na Rebellionu s Petrem Havlíčkem, s režisérem a zároveň scenaristem. Hlavně jsem chtěl, no doufal jsem, že prostě to bude zábava, že si to zaslouží, poznám nový lidi a bude to super. Jak se ti s těma lidma od Rikvelu spolupracovalo? No tak spolupracoval jsem s nima dobře víceméně, i když občas bylo zlodovnat je k tomu, aby se prostě začali soustředit, protože jeden nevinný vtípek a lidi se prostě přestanou soustředit a je to zlo. A neříkám, že já jsem to nikdy nedělal, já jsem občas řekl nějakou blbost, všichni se začali smát a já jsem potom s tím měl problém, protože jsem nestíhal, potřeboval jsem rychle zmizet nebo tak. Ale jinak spolupráce byla vesměs dobrá. Co ti dělal největší problém na place? Největší problém na place, no to bylo asi ten čas, protože jak už jsem řekl, tak jsem brigádničil o prázdninách a to byl hlavně problém ten, že jsem třeba kolem 11. už musel být v restauraci, takže jsme museli natáčet od 7. od rána, nestihli jsme to natáčet pořádně nic moc. Ale díky tomu, že štáb byl tak flexibilní, tak jsme přizpůsobili a vlastně většinu scén jsme stihli natočit takhle po ránu. Nemuseli jsme nikam jezdit dvakrát, jsme většinou stihli jeden den natočit to, co jsme potřebovali. Přemýšlel jsi, že by si zůstal u dráhy herce? No, rozhodně bych o tom přemýšlel, ale nevím, jestli by mi to moje nízký sebevědomí dovolilo. Rozhodně, kdyby Petr chtěl natáčet něco dalšího, tak bych s ním chtěl spolupracovat, kdyby samozřejmě chtěl se mnou spolupracovat, tak kdybych byl k dispozici, protože taky mám nějaký svoje sny a něco, čeho chci dosáhnout. Ale bavilo mě to, rozhodně bych o tom uvažoval. Inspirovalo tě třeba to natáčení Rikvelu ještě k něčemu jinému? Rozhodně nejenom natáčení Rikvelu, ale i to, že jsem vlastně poznal Petra, to natáčení Rebellionu mě inspirovalo k tomu, že si prostě musím jít za tím, co chci a rozhodl jsem se teda, že po maturitě nebudu nikam na vysokou a chci rozhodně odjet někam do ciziny, chci tam pracovat, možná i žít a nechci se prostě spokojit s něčím, co nechci. Hlavně myslím, že ten Rikvel mě k tomu hodně nakop. Jak ti se dělá role Zira? Až takhle můžeš něco trochu říct o té roli? Tak ta role Zira, no, je to role epického lůzra, za kterého se sám občas považuji, když ne za epického, spíš jenom za lůzra. Seděla mi dost dobře, měl jsem pocit, že pro mě byla přímo napsaná. A ta role je úplně skvělá, jako je to člověk, který si nevěří a zároveň si věří a chce být strašně úžasný a doufá, že všechny oslní a že bude miláček žen a že bude miláček celého řádu. Je to vlastně skvělá osobnost. Mám ho rád.